Dobrý večer, milí televizní diváci. Víkend rozhodně nekončí a před námi je třetí losování Sportky tohoto týdne. Vítejte u něj. Pokud se teď díváte, doufám, že máte i vsazeno. Je to přesně 7 dní od chvíle, kdy nám ve Sportce padla vysoká výhra. Přes 13 milionů 900 tisíc korun vyhrál sázející ze Zlínského kraje, kde se vám v květnu hodně daří. Dva naši poslední milionáři se totiž vsadili právě tady. Uvidíme, kdo bude další. Super jackpot nám hezky povyrostl a dnes hrajete o 61 milionů 800 tisíc korun. Pokud máte vsazen, plný tiket i se šancí, přeji, ať ho vyhrajete právě vy. Začínáme jak jinak než prvním tahem. Ve studiu je přítomen notář a losujeme 7 čísel. 6 plus 1 dodatkové. 27. 16. Další 1. 38. 43. 20 a dodatkovým číslem je 30. Pozornost nyní zaměříme na druhý tah. Je 23. května. Pomalu se nám blíží konec měsíce a zatím máme ve Sportce letošním roce 62 milionářů. Losujeme číslo 11. 2. 39. Další v pořadí je míček s číslem 4. 19. 34 a dodatkovým číslem je tentokrát 24. A zbývá ještě šance. Přeji, ať vám její šestimístná kombinace také přinese štěstí. 390 066. Pro dnešek je rozhodnuto a možná už tušíte, že jste vyhráli. Tak si rovnou pojďme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu nejvyšší částka přes 380 tisíc korun. Ve druhém tahu někdo z vás vyhrává přes 22 tisíc korun. A máme i nového milionáře, dokonce dva. Vyhrávají přes 2 miliony 400 tisíc korun a to díky šanci. A příště budete hrát o super jackpot, ve kterém je 65 milionů 500 tisíc korun.